TV Deko uvádí Ticho už to roste. Když prší na svatého Maderda, léto nebude stát za nic. Leda, že by mu svatý Barnabáš posekal trávu pod nohama. Nejmenší z červených pavouků je ten nejobávanější. Šťovík, ten se hodí do vaší zahrady. Sázecí kolík, mazanější než se zdá. Nezanedbávejte pelargonie, raději se je snažte množit. A teď si uděláme přehled letního mulčování. Letní mulčování. Léto už je tady, léto už je tady. Úžehy, oranžády a slavněné klobouky. O, takové blaho. Ačkoliv vaše rostliny možná na tohle neslyší, skutečně potí se pod žhavými slunečními paprsky, zatímco jim pod nohama země vysychá, jejich růst se rychle zastavuje. Aby se tomu zabránilo, znáte jeden dobrý prostředek. Je to mulčování. Ale mulčování je spousta druhů a každý se musí používat po zralé úvaze. Především mulčování se musí dělat, když se země začíná oteplovat. Ne aniž byste předtím půdu okopali, odstranili plevely a hlavně ji provzdušnili. Mulč to je především sláma nebo seno, které, pozor, může obsahovat semena plevelů. Drobná rada, než je rozložíte na zem, projeďte je sekacím strojkem. Za prvé budou se pohodlněji používat, za druhé budou lehčí, takže se zem méně slehne, a za třetí bude to příjemnější na pohled. Položte je ke kořenům rostlin ve vrstvě silné 10 cm, zem zůstane vlhčí. Borovicová kůra také přispěje k zadržení vypařování a přitom udrží půdu okolo rostlin čistou. Jak se bude pomalu rozkládat, má tu výhodu, že rozšíří svou kyselost do půdy. Je tady třeba ji dávat výhradně k acidofilním rostlinám, rododendronům, azalkám, růžím, jahodníku, vřesu. Stejně postupujeme s borovicovým jehličím, které vydává ještě víc kyselosti. Rostliny, které mají rády půdy s neutrálním pH, ty raději vidí u svých kořenů lůžko z kakaových bobů nebo zelněných osinek, které zem zlehčí a zúrodní, jak se budou rozkládat. Navíc teplá barva kakaových bobů bude mít ten nejlepší účinek na záhon. A noviny, ty nezahazujte. Položte je přímo na zem, když jste je předtím několik minut nechali nasáknout vodou. Pokryté dalším mulčem udrží půdu vlhkou a také zabrání plevelům, aby se šířili. Konečně neváhejte roztáhnout v zelinářské zahradě červený koberec. Jasně, nastříhejte z vyřazené podlahové krytiny pruhy a pokryjte jimi zem mezi dvěma řádky zeleniny. Na pohled to snad není nejelegantnější, ačkoliv v každém případě zem bude vlhčí a na tom přeci záleží. Červený koberec bude dělat čest něžné zelení vaší zeleniny. Vaši sousedé si nakonec budou myslet, že jste výstřední. Červení pavouci. Na jaře jste si už všimli nesčíslného množství malých oranžových teček u pupenů a na kůře. Dnes, časně ráno, na rostlinách na terase, na jabloních nebo na švestkách, rozeznáváte droboučké pavučinky, ve kterých je uzavřená rosa. Pozor, pozor, pozor. Když se podíváte více zblízka, listy jsou potřísněné malými bílými tečkami, potom úplně celé ztratí barvu a nakonec spadnou. Tak útočí červení pavouci. U rostlin v květináči je lépe okamžitě přestat přidávat dusíkatá hnojiva, která podporují šíření vetřelců. Také je rozumné je oddělit od těch ostatních a stříkejte na listy pravidelně vodu, protože pavouci nesnášejí vlhkost. Můžete ve výjimečném případě použít postřik na základě dikofolu. Konečně také vyměňte staré bambusové podpěry, které jsou jako jeskyně, kde se červení pavouci ukrývají. Podpěry spalte a při přesazování umýte květináč vodou s louhem. Pokud jde o ovocné stromy, hrozí, že nebudou mít žádnou úrodu, pokud nezasáhnete. Příznaky jsou stejné, bílé listy a tak dále. Ošetřete je stejným postřikem a hlavně přestaňte používat insekticidy, které ničí predátory našeho nepřítele, jako je právě tento červený pavouk, kterého naopak můžeme snadno objevit pouhým okem. Toho můžete dokonce umístit na svůj milovaný strom, udělá si hostinu ze svého škodlivého jmenovce.
Po těchto několika ošetřeních by všechno mělo zase být v naprostém pořádku. Pokud jde o honorář, nedělejte si starosti, vaše rostliny už přijdou na to, jak vám za to zaplatit. Žádné artičoky, štovík. Ať se o něm mluví ve Francích nebo v Eurech, pořád je to štovík. A jestli se slovo štovík používá, když se mluví o penězích, je asi kvůli moci této rostliny. V argotu totiž znamená štovík, osejl, peníze, prachy. Než byl nahrazen citronem, používal se štovík na ochucování jídel z ryb a maskování jejich chuti, když byla příliš výrazná po dlouhé cestě. Když už mluvíme o rybách, lístky štovíku vhozené do rybího vývaru mají tu moc, že rozpustí drobné kostičky. Zasaďte si ho pořádný řádek v zelinářské zahradě. Můžete ho sít od března do července do úrodné půdy bohaté na humus, ale ne do půdy vápenité, byli byste zklamáni. Připravte si zemi a přidejte do ní půl kbelíku dobře uleželé chlevské mrvy na metr čtvereční. Vyznačte si řádky násadou hrábí a semínka trochu zahrábněte. Semínky šetřete, protože budete muset později protrhávat, aby byla jen jedna sazenice každých 15 cm. Přimáčkněte půdu a posypte kompostem. Semena tím lépe vzejdou a potom zalijte. Jestli máte starou sazenici štovíku, můžete ji také rozdělit, abyste omladili trsy. Budou tak výnosnější. Nejprve skliďte listy. Potom, je-li sazenice příliš mohutná, rozdělte ji na polovinu tak, že doprostřed zabodnete dvoje vidle hřbetem k sobě. Roztáhněte je od sebe, abyste roztrhli kořenový bal. Potom stále vidlemi uvolněte obvod tak, že nadzdvihnete všechno nahoru a nadzdvihnete tak celou zem. Teď, když jste trs vyndali ze země, můžete ho rozdělit na několik malých trsů o 5 až 10 listech. Jestli ještě štovík na zahradě nemáte, seženete ho ve všech semenářstvích, v květináčcích, na vysazení. Když ho budete kupovat, zakousněte se bez váhání do jednoho z listů, abyste ho ochutnali, protože se stává, že některé odrůdy jsou úplně bez chuti. Nyní je vysaďte na vzdálenost 15 cm do země připravené jako k setí. Na dno každé jamky přidejte velkou hrst kompostu a zalijte. Potom bude třeba pravidelně dodávat vodu, neboť štovík má rád vlhkou půdu. Konečně příliš mnoho slunce by způsobilo, že by rostlina byla příliš kyselá. Štovík má růst v polostínu. V zelinářské zahradě je tedy možné ho vysadit v sousedství fazolí nebo rajčat, která mu poskytnou blahodárný stín. Poslední rada, jestli někdy váš kastrol zoxiduje, dejte ho na několik minut vařit do vody, kam jste vhodili hrst štovíkových listů. Uvidíte, váš kastrol bude zase jako nový. Opravdu, pokrok se nedá zastavit. Všechno o sázecím kolíku. Sázecí kolík. Dřevěný nástroj na jednom konci zašpičatělí, který slouží k sázení. Takto definoval tento nástroj Larus z roku 1933. Těžko si lze představit jednodušší nástroj, než je tento. Ovšem, díky vynalézavosti zahradníků existuje spousta druhů sázecích kolíků. Z prostého dřeva nebo pobité železem či mosazí, často ze starého železa. Najdeme tolik tvarů držadla, že se zdá, že každá ruka má zvláštní požadavky. Zaoblený konec, celé vyřezané ze dřeva nebo držadlo starého nástroje na konci staré upravené trubky. Rukojeti v úhlu 45 stupňů nebo ve tvaru T, které jsou vyřezané z jednoho kusu nebo přidělané, nebo ještě držadla, která lze nejlépe uchopit do ruky. Existují dokonce výstřední zvláštnosti. Podívejte se na tenhle sázecí kolík na cibulky. Tenhle jako válečný stroj umožňuje udělat dvě díry současně jedním kopnutím. Nejjednodušší ze všech je určitě tenhle kousek dřeva, jeho špahýl se ohýbá na 45 stupňů. Ale takovýhle nástroj si konečně můžete vyrobit sami. Na to stačí vybrat si v živém plotě větev kaštanu nebo ořešáku, která bude ohnutá tak, aby vám vyhovovala. Uřízněte ji, když jste si vybrali ideální délku svého budoucího nástroje. V obchodě se dělají všechny stejně dlouhé, tak toho využijte, abyste si vyrobili jeden delší nebo jeden kratší. Každý bude přizpůsobený zvláštním úkolům, jako řízkování omanu a vrby nebo sázení některých cibulek méně hluboko. Než začnete nástroj používat, nechte ho několik měsíců vyschnout a natřete ho lněným olejem, který ho bude chránit a učiní ho tvrdším. Skutečně sázecí kolík to je třikrát nic, ale vydá to za 4 a prokáže vám to 1000 drobných služeb. Pelargonie v plné kráse.
Já vím, není pelargonie jako pelargonie. Řeknete mi, když mu jdete ukazovat svoje mladé sazenice vyrostlé z řízků z loňského podzimu. V každém případě jsou dnes dostatečně statné, abyste je mohli vysadit do velkých nádob, kde se jim bude dobře dařit celé léto. Ale nejprve musíme vybrat nejvhodnější květináče. Například, jestli se vám nejvíc líbí, když pelargonie rostou jako solitéry, nebuďte malicherní a zasaďte je do květináčů nejméně 20 cm v průměru a do patřičné hloubky. Jestli máte rádi balkonové truhlíky, stejný postup, ne víc než 3, maximálně 4 pelargonie do truhlíku dlouhého 50 cm. Stejně tak do velkých květináčů, kde může růst několik sazenic. Skutečně zásada je jednoduchá, počítejte asi 20 cm mezi dvěma sazenicemi. A pozor, teď budeme sázet. Aby kořeny na dně květináče nehnily, dejte tam 5 cm drenáže. Zemina. Tak o té si promluvíme. Samozřejmě, mohli byste si ji připravit sami, ale vězte, že odborníci nabízejí speciální směsi na základě kompostované kůry, rašeliny z rašeliníku, drenážních materiálů jako perlit a bez pochyby s jinými drobnými tajemstvími, ve kterých budou vaše pelargonie jako v bavlnce. Jedna věc je jistá. Nešetřete na kvalitě zeminy. Ale před výsadbou rozhodně nezapomeňte mladé rostlinky namočit. Když jste je přesadili, dobře je zalijte, ale nikdy je nekropte na listy ani na květy. Nalévejte vodu z hrdla konve ke kořenům rostliny. Jestli letos zatoužíte změnit potěšení z pelargonií, zajděte si na květinové slavnosti nebo do zahradnictví. Objevíte tam spoustu zvláštností ve stále pestřejším listoví, ve stále intenzivnějších květech, bohatších nebo plnějších. A hlavně nenechte bez povšimnutí vonící listoví, z nichž některá voní po mátě, mořské sosně nebo dokonce po čokoládě. Pravá vůně pelargonií tu skutečně někdo nemá rád a jiným se líbí. Mouchy tak ty ji nesnáší a tak před ní prchají, proto se tedy báječně uplatňují jako rostliny u vchodu nebo v okně. Konečně vlastně nečekejte na mouchy, abyste znovu objevili muškáty. Promiňte, pelargonie. Vyrobila TV Deco v roce 2006.